Tamhle vidíme odjíždět. A víc vám o tom řekne Jarda. A nebo taky možná ne. Každopádně výsledek tyhletý Bůh ví jaký prohlídky je ten, že naší ganžu neodhalili, ačkoliv se po ní koukali. Akorát teda absolutně netušej skrytý skrýše tady toho vozu. Co, Jardo? Jsou to žádné? Rozbordelili to. No tak v podstatě nás právě před chvílí zastavila Cobra Elf, která lépe řečeno místo Kranicha, tam byl takový proplešadělej týpek a místo Gerchána taková mužatka. A jakože police control, ale... A jestli nevezeme ganžu. Měli oganžovaný trička a zelenýho meďáka, tak to už něco naznačuje. No. Takže nás prošacovali komplet, mladý musel do naha. A líbilo se mi to. A líbilo se mu to. A pak to prošácli tady celou kabinu, všechno prohledali. Ale na to, že vzadu vezeme 1500 lahví šampaňskýho, tak to je vůbec nezajímá. Jo. Takže nevím, no, že nechtěli zkontrolovat tohle. Možná dali jako celníkům akorát a... Měli bychom změnit trasu. Mě fascinuje. Jo? Mě fascinuje prostě, že prohledají kabinu, ale nekouknou se do zavazadlového prostoru, tyhle. Kdybychom tam a vidějí, že to sedí tyhle, jak Rumuni na vejletě to auto. To znamená, že ty vole, my jsme tam mohli víc tunu, nebo lépe řečeno podle té váhy, co tam vezeme, tunu a půl ganči. Zabalený v krabicích šampaň. Tak to je fér. A jinak, jak jsme na tom stran cesty? No, stran cesty jsme na tom tak, že se stále pohybujeme rychlostí mezi 80 až 100 km podle toho, co povrch dovoluje, a že toho tady teďka moc nedovoluje. Ujeli jsme dneska zatím za těch 7 hodin, co jsme na cestě. Jsme ujeli a to spočítám 380 km za 7 hodin. Takže počítám, a máme teďka 7 večer, ne, 5 večer, takže počítám, že jestli do Prahy přijedeme o půlnoci, tak se můžeme tleskat, vzhledem k tomu, že GPS hlásí dojezdový čas 22:00 a to jsme ještě nejeli kolem zácpy v Norimberku, tak já bych s tou půlnocí poměrně klidně počítal. No, a to je asi tak vše prozatím.